Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Vysoké napětí, nejposlouchanějšího českého podcastu o energetice a také nejsledovanějšího, protože máme, jak můžete vidět, i video. Slyšet to nemůžete, ale slyšet nás můžete, že máme audio. Dneska máme mého nejoblíbenějšího hosta ze všech, ale protože to je můj kolega Petr Bartoň, to bych ještě chápal, kdybych byl první host, ale tak nevím. Zdravím, hezký den. Tak ty už seš prostě srostlej s dataranem, takže uh, s tebou si povídám nejradši. <laughs> ale já jsem se chtěl povídat úplně o něčem trošku jiném. Souvisí to samozřejmě s vysokým napětím a souvisí to s energetikou. A to jsou vysoké ceny energie, které se řeší. A řeší se většinou ve stylu domácnosti, mají nejvyšší ceny energie, bla, bla, bla. To mě až tak nezajímá ale průmysl má vysoké ceny, ty, ty velký odběratelé, což se podle mě musí projevit v ekonomice, ne? No, a teďka závisí na tom, se s kým to porovnáme. To znamená, bavíme se o Evropě, že obecně v Evropě jsou vysoké ceny oproti zbytku světa. A teď jde o to, proč. Um, jednak je to dané tím, že jakoukoli energii, kromě té slunečné, a ta má svoje vlastní další problémy, a případně větrné, to má podobné problémy. Všechny ostatní energie se musíme dovést. Plyn vlastně nemáme, něco v Rumunsku, Jasi. trošku nafty, ale jako to absolutně nemůže stačit. A už ten akt toho dovezení znamená, že nemáme vyjednávací pozici, nemusíme to dovíst, tak my budeme čerpat teďka víc té vlastní, což je třeba typický příklad Ameriky nebo Austrálie. A tím pádem ono to není tak moc o těch nákladech té dopravy spousta lidí si může představit, že to musí strašně vlastně stát, ta ropa, když se to v těch tankerech přiváží do té Evropy. V porovnání s tou cenou ropy do toho tankeru se skutečně vejde obrovský kvantum té ropy. A když se potom ta doprava rozpočítá na, tu, na, tu, na ten jeden barel ropy, tak to není ta doprava samotná zase tak velká nákladová položka. Je to, je to reálný, ale není to ten hlavní důvod, proč máme o tolik vyšší ceny než, než ve zbytku světa. Ta doprava ale hraje jinou roli, ne v tom samotném nákladu, ale v kapacitě. Krásně se to vidí na tom pro Evropu asi nejdůležitějším v průmyslu e, energii, a to je plyn. E, velká část toho e, evropského průmyslu je založena na plynu, ať už příjmem spalování plynu v tom průmyslovém procesu, anebo skrze to, co u nás téměř neznáme, že z plynu v plynové elektrárně se vyrábí elektřina, a ta potom jde do toho, do toho průmyslu. To, co my u nás máme v široce rozšířené uhelné elektrárny, to znamená 40% podílu na výrobě, pořád, na vzdory všemu, tak v západní Evropě spíše hraje roli ten plyn. Částečně proto, že tam dříve vypotřebovali historicky to uhlí, vlastně už zatímco tady byl komunismus, tak oni začali oduhelňovávat ty svoje elektrárny. To znamená, e, i ten plyn hraje mnohem větší roli e, v, e, jednak v tom průmyslu na přímé užití, jednak, že se z toho vyrobí ta elektřina. No a teď je obrovská otázka. Oni ty ceny světové, když si minimálně srovnáme třeba e, Evropu vůči Americe, historicky ty ceny, e, rozdílné ceny toho plynu nebyly zase tak rozdílné. E, Oni dnes je nějaká rozdílná cena i na ropě. Americká ropa je o třeba 2-3 dolary, buď to někdy dražší, někdy levnější než, než ta evropská, ale je to minimální rozdíl. To samé platilo dlouhá léta pro plyn, ale zhruba tak před 10-15 lety tam začala velká revoluce a najednou ceny amerického plynu v Americe. Šli na, Těžba frakování. Těžba frakování. šli na desetinu. Nejenom frakování, další hmm. další postupy, ale primárně to frakování um, a uh, další spojené, spojené uh, pomocné práce v, v, v dopravě toho plynu. V celé se to efektivnělo. To znamená, Amerika se přesídlila na ten plyn mnohem ve větší míře uh, a přesto, že ho začala spotřebovávat uh, více a více, tak tam ta cena klesala. A teď je otázka, jak to, že tady. Pořád může přetrvávat tak obrovský rozdíl mezi vysokou cenou v Evropě, plynu, a e, cenou v Americe. Teď ten rozdíl už není třeba jedna, jedna ku deseti, ale pořád je třeba poloviční. Podle toho, kdy ono to docela, docela fluktuje, docela se to mění, ale klidně e, můžeme vidět takové velké rozdíly. A teď je otázka: když v té ropě jsme schopni hovořit, řekněme, o světové ceně, tak proč najednou v tom plynu? Zůstává takový velký rozdíl, protože na trhu bychom velké rozpětí cen neviděli. A proč to teda je? je to Je Protože jako nejsou, lodě. nejsou lodě. Primárně není kapacita. Ať už, že není dostatek lodí, aby utransportovali tu, ten plyn z Ameriky do Evropy, a taky není dostatečná kapacita těch terminálů, kde by mohli nalodit a nechat vplynout ten plyn na tu loď tím, že ho skapání převeze to a potom tady už se zase rozplyní odkapální v Evropě. Evropa dlouho neměla ani dostatek terminálů, proto mimochodem takovým velkým způsobem narostly astronomicky ty ceny plynu po začátku invaze Ruska na Ukrajinu. To už jsou dneska dva roky zpátky, před dvěma lety ta cena kulminovala a bylo to právě kvůli tomu, že najednou Evropa potřebovala na místo toho ruského plynu začít dovážet více ten světový ty, lidé, ty, ty, lodě by byly ochotny nám to prodat, no ta když to tady mohli prodat tak za draho, ale nebylo dostatek terminálu. E, ty se, e, to je vlastně velké poučení e, té, řekněme, odolnosti Evropy v krizi, Myslím, že to je tak jedno z téma, které rozebíráte ve svém alternativním podcastu, paralelním tady k vysokému napětí o budoucnosti civilizací. Tam jsem to zaznamenal určitě jako téma, že Evropa jako nic moc, co se týče přizpůsobivosti na nové věci, ale když ji začnete zdrobot, tak, že kudy si vyhne, těch vy, vyhne si rukávy a jde do toho. A to se přesně stalo v Německu, kde, notabene v Německu, kde to máme představu, že to je uh, takové ještě nejvíc kostnatělé. Uh, polovička Německa pořád používá faxy jo, v 21. století. Uh, takže tam něco povolit si máme představu, že no tak nikde to nemůže být složitější než v Česku, ale že bude Německo hned jako brzo za náma v té složitosti výstavy a najednou to šlo. Uh, takže Německo, které nem Mělo jediný terminál, tak najednou začalo stavět a té Evropě to mnohem pomohlo. To znamená, ta, ten rozdíl mezi tou cenou plynu v Evropě a v Americe se najednou zmenšil, ale pořád ještě přetrvává. Pořád ještě není to tak vybudovaná infrastruktura, která by srovnala jako Evropy ty ceny na v podstatě podobnou úroveň. Když jsi zmínil ten podcast, Nový Svět, tak jeden z těch jeho moderátorů je Merek Barta. on má zákon energety, napsal sedm zákonů, jeden z těch zákonů se týká energie obecně a on říká, že roste jenom civilizace, která má přístup k levné energii a její dostatek a civilizace, která tenhle přístup nemá, padá. A samozřejmě je řada lidí, a napadne tě to hned na první dobrou takzvaně, který říká, jo to je ono, Evropa je drahá a nemůže růst, proto musí padat. Zákonitě do budoucna. Jak si myslíš, že to je? No, nemusí. Ona se musí transformovat na něco jiného. To je ten ekonomický zákon. To znamená, Bartův zákon platí za splnění podmínky, že nenajde alternativu. To znamená, ano, pokud té civilizaci dojde do vágy, energie a ona pořád bude. Dělat ty věci tak, jako kdyby ty energie byly dál dostupné, tak skutečně jsou to klasický příklad Velikonoční ostrovy. Když tam první evropští mořeplavci dopluli, tak tam našli naprosto zdegenerovanou společnost, doslova v podstatě na hranici mentálního, mentálních nemocí, naprosto neschopné nějak dlouhodobě ji přežít, protože jim došla energie. Vykáceli všechny stromy, nebyli schopni je dostatečně zasazovat, potom se ta půda už změnila tak, že vlastně ty stromy by tam ani nerostly, No, a e, jaká jinou energii tam chceš brát na velikonočních ostrovech na běžný provoz, na, na oheň, aby si s něco ohřál, e, než, než právě z těch stromů? To znamená, ano, pokud není alternativa něco jiného najít, tak samozřejmě to vede k úpadku. Výhodou ekonomie je, že čím jsme vyspělejší obecně, jako celá planeta, nemyslím jednotlivá, jednotlivá civilizace, prostě to, co někde nějaká civilizace objeví, tak dnes v době internetu automaticky. Už poznává všechny, každá ostatní civilizace. To znamená, vzhledem k těm nulovým nákladům na přenos informací, už nejsme jako v minulosti záleželo na tom, jestli ten kontinent je z východu na západ, protože tam mohla putovat informace o tom, co pěstovat. Ze severu na jich informace o tom, co pěstovat, nemůže putovat, protože každá ta vrstva z jihu na, na, na sever má jiné podnebí. To je mimochodem historická výhoda toho euroazijského kontinentu, že by nasměřován z východu na západ a tím pádem ta informace mohla putovat oproti americkému kontinentu, který je spíš ze severu na jich. To znamená, dnes už máme přístup ke všem možným alternativám, co dělat bez energie a tím pádem dnes ta výmluva není, že s koncem energie nutně musí padnout evropská civilizace, musí jenom začít dělat a živit se něčím jiným, než co jako, po, po, vyžaduje méně energie. A nebo udělat něco, aby ta energie trochu zlemnila. To je alternativa. Myslíš, si, že tou cestou jdeme? <laughs> ne, ne, ne. Jdeme, jdeme naopak uh, cestou, cestou zdražování. Uh, Což je jako vztatě... by, tomu se říká cenový signál. No, je že to... Vlastně to je, to je úmysl. No, ano, jako v dlouhém období ta vysoká cena tady má namotivovat ty ano. alternativy, aby se sem o to víc vyplatilo dvážet. Jenomže průměrná stavba jednoho toho tankeru na plyn je zhruba 3-4 roky, než vůbec postavíš tu loď. To znamená, od toho signálu, po té, co vůbec jsi schopen zvýšit množství těch vozítek, toho plynu po, po, tom, po, po té planetě, je nutně velká prodleva. Navíc to neudělá žené vlně, to znamená, to bude mít postupný náběh. No a je otázka, jestli ta současná ekonomika, to znamená, co z té energie vyrábíš a čím se živíš, jestli přežije potom do té nové transformace na, na to, až už bude ta energie levná. Bohužel problém je v tom, že kdyby to bylo jenom ve smyslu Třeba, že zdaníme uhlík a tím pádem podpoříme ty alternativy uhlíkové, tak to může. Ano, takhle přesně mají trhy fungovat, že lidé najednou začnou o to usilovněji vymýšlet, jak se vyhnout té uhlíkové daní, kterou si zavedla v podstatě jenom Evropa, a zbytek světa ne. A Evropa to zdůvodňuje, že to je vlastně postkoloniální její uh, povinnost. děl, povinnost, vlastně odškodnit ten svět za to, že ona byla první, která se zindustrializovala, tak musí být první, která udělá i ten skok do té, Čisté energie, aby postup, ostatní potom mohli zase tou levnou informací, co je možného tou alternativou pro ty, pro ty špinavé energie, aby to mohli takzvaně volně používat. Stejně jako vynález průmyslu z Anglie z 18. století, už potom všechny ostatní generace a civilizace mohli používat zadarmo. Vždycky to nejtěžší je pro toho prvního, jak, jak Anglie měla zorganizovat a ufinancovat svoji, prů, svoji industrializaci. Potom ten druhý, třetí, čtvrtý, ti už to mají jednodušší, protože vědí, co mají dělat, poučí se schyb a ten první jim to může zafinancovat. Proto teď vlastně Evropa zase si bere na sebe ten úděl, že oni budou ti, kteří tohle všechno vymyslí, a potom ti ostatní vlastně to dají takhle na oltář planetě, my jsme to vymysleli, my jsme to zaplatili to vymýšlení a teď vy už to můžete používat. To by fungovalo, kdyby nutně vždycky i ty dílčí kroky k tomu zdražování té současné energie zlevňovaly tu budoucí. Bohužel, problém toho našeho současného stavu je, že ten způsob, jakým my plyneme k levnější energii v budoucnosti, nám to ještě zdražuje, ještě nad rámec těch uhlíkových daní, které jsme si tady udělali. Typicky uh, uh, sluneční a větrná energie, ona je samozřejmě strašně levná. Poté, co nezapočítáš náklady na výrobu všech těch lopatek, těch větrníků a těch solárů a tak dále, do kterých jde pořád jako hodně energie, ale když už to je jednou jako postavený, tak skutečně v ten okamžik ona produkuje zalevno. Ale o to potom je dražší zpráva toho systému, protože bohužel kvůli přírodním zákonům vlastně energetický trh je ten nejekonomičtější vůbec ze všech, protože v ekonomii jako takové, v tom zbytku Říkáme, že nabídka se vyrovnává poptávce tak nějak jako zhruba v rámci roku nebo v rámci měsíce. Zhruba tady to, to, tak tak musí, sedět. Být, no. tady to musí sedět na milisekundu. Tady Co vyrobíš, to musí spotřebovat. A to je prostě potom strašně drahý. A v tom krátkém období, než se to naučíme, než někdo vymyslí lepší baterie, tak je to vlastně, to zdražuje ještě tuplovaně tu evropskou energii v tom krátkém období, než někdo tohle všechno vymyslí, než se posuneme do toho nového věku, tak nejenom, že to zdražují potom ty uhlíkové daně, ale ještě tady tohle. A právě máme jenom jednu aktualitu v tom, co týče těch, těch budoucích energií. Obecně krotíme tu, tu naši vizi, jak rychle budeme postupovat. A zrovna dnes, když to točíme, což je zhruba týden zpátky od toho, kde se to bude vysílat, tak máme novou zprávu od uh, vlády. Ještě včera jsme žili ve světě, kdy vláda počítala s tím, že v roce 2030, podle strategie, podle uh, energetických koncepcí a podobně, že budeme mít uh, 40 tisíc uh, aut na, na, na vodík. Což je pro představu 40 tisíc, co to znamená. Uh, je to zhruba jako kdyby celá olomouc jezdila na vodík. No, abychom si to představili. Zlí jazykové tvrdí, že to byl právě velikosti Olomouce, protože tam je ta, ta disonance, že píše se to Olomouc, ale místní to čtou Holomouc. A co je vodík? H. Tak konečně by Olomouc dostala na začátek to H, toho vodíku, a konečně by z Olomouce byla Holomouc. Um, no a podle nové, koncepce nebo podle nové aktualizace, tak už se nepočítá se 40, ani se 30, ani se 20, ani z 10, teď mluvím trochu jako Horst slavný, ale počítá se pouze s 8 tisíci. Což je obrovský, a vlastně upravit cíl je to nejsnadnější. Upravit, upravit cíl a teď jde o to, jestli tímhle se spustí zase domino a jestli budeme sledovat upravení cílů i v těch ostatních otázkách, protože ty cíle té energetické transformace jsou skutečně ambiciozní. Já v tom vidím jeden velký problém a to je, že když ty upravuješ cíl takhle po nějaký době, kdy už investuješ peníze do toho přechodu, tak v zásadě ty peníze, které si investoval, tak tím říká, že si je investoval neefektivně. Ano, na druhou stranu, zase jenom abych si zahrál Ďáblova, advokáta a ekonoma, je tady něco, čemu z pohledu teorie her, což je pod součást ekonomie, můžeme říct, že ono vlastně ty cíle nikdy nebyly realistické, ani od těch, kdo je vyhlašoval, že měly působit motivačně. Ano, je to habadura, jsou to bulíky, které byly věšeny lidem na nos, nicméně, Stejně jako ty říkáš, zpětně se vlastně ta investice ukázala jako nevýnosná, ale zase v porovnání s tím, kde bychom třeba byli dnes, kdyby ty ambiciozní cíle nebyly vypsány tak dnes jsme se posunuli díky této v podstatě lži, nebo bílé lži, motivační, a občas se to srovnává, nebo někteří to srovnávají se slavným cílem uh, uh, Johna Fitzgeralda Kennedyho, že do konce dekády uh, posune lidstvo, americké lidstvo, na měsíc. A z toho se stala vlastně takový jako drive, který na začátku to vypadalo absolutně nerealisticky jakože jste se zbláznili, jako teď jsme jakoby na nule, měli ještě vlastně deficit vůči, vůči Sovětskému svazu a nakonec to jakoby dokázali. E, to znamená, to stanovování si nerealistických cílů, někdo říká, že vlastně má působit motivačně, že se dopředu počítá s tím, že potom trochu cukneme zpátky, ale i potom tom cuknutí kvůli tomu ambicioznímu cíli budeme posunutí víc, než, než bychom bývali byli. Samozřejmě, že je to Evropa, která se takto, to už jsme tady probrali, staví na oltář vlastně lidstva a celé planety. Na druhou stranu je jasné, že e, jako v budoucnosti, když se díváme na všechny ty e, sci-fi e, seriály nebo filmy, tam nikdo nejezdí na ropu nebo na, na, na plyn, tam všechno je na nějaká magická sluneční energie. To znamená, my jednou to lepší USBčko na to slunce budeme muset vymyslet, protože e, my teď zužitková máme tak malý procento té sluneční energie, který vůbec jenom jako letí kolem nás a, a pokračuje dál do vesmíru, nebo tady e, jako zůstane zachycenou na té planetě. To znamená, e, kdybychom měli to lepší USB na to slunce a vyřešili tu baterku, to znamená přenositelnost v čase, no tak e, e, vlastně energie bude tak levná jako dneska voda z kohoutku a podobně. A zase se civilizačně posuneme. Jasně, někam ale dál. Ale ta drahá energie té současnosti nás tam neposune dál, ne? No zatím jako nás tam, záleží, jestli vůbec no, no, jsi schopen posunuje, tuhle překážku... Posunuje, po, posunuje pomalej, než bychom si mysleli, tak. jak vidíme v tom upravování těch cílů, ale zase kdybychom nezdražili tu energii, tak se do těch nových investuje ještě o to méně. Protože vždycky máš tu ropu, máš ten levný plyn. V, dokud byl v Evropě levný plyn, tak, tak se, se nedělalo téměř nic. To znamená, je to, je to těžké, my nevíme, jak to dopadne. Je jasný, že uh, jsou jiné možné uh, alternativy. Buď to nalezneme to lepší USB a nebo to na to slunce, anebo to planeta nepřežije. Jiná možnost není, jo? jako dlouhodobě. Ještě je třetí možnost, že než se tedy otázka vyřeší, že do nás něco vmete, uh, nějaký velký meteorit, který má dneska adresu naši uh, napsanou na sobě, ale i to je vlastně otázka energetická, protože pokud rychle vyřešíme tu energii, tak o to více budeme schopni postavit nějaký veliký kanon, který prostě namíříme na ten šutr a tím pádem ho roz, rozmělníme, než by na nás do, do, nakonec dopadl. Čili i, i vlastně to přežití planety vůči meteoritům je otázka energetická a je jasný, že jednou se tam musíme pohnout. Druhá otázka je, kdo bude tím dobrovolníkem, kdo to všechno zaplatí. No a Evropa se rozhodla, že ona potáhne uh, a bude doufat, že to přežije. Uh, pro Českou republiku je to samozřejmě špatná zpráva, protože e, my máme hodně tu ekonomiku založenou na průmyslu a hodně na právě energeticky náročném průmyslu. Po Bulharsku jsme e, máme největší náročnost ekonomiky na, e, na, na jednotku energie. To znamená, že to, znamená, to, co tady vyrobíme, je prostě dražší. A nebo naopak z jedné jednotky energie spotřebované v Česku. Vyrábíme druhou nejmenší hodnotu, což je vlastně pohled jenom z druhé strany na to, na to stejné. E, to znamená, ano, Česká republika, pokud tady zůstane ten problém vysokých cen e, ještě, řekněme, v horizontu dekády, což podle všeho asi zůstane, no tak se bude muset přeorientovat velká část e, té ekonomiky na něco jiného než na energetickou výrobu. Ale zase, abychom se vrátili na ten začátek, když jsi se ptal, že jako jestli není žádná alternativa. Alternativy jsou. Jako není, to je zase jenom hist, daný historickou pozicí v komunismu dotované energie často ze Sovětského svazu. Mimochodem, my jsme měli dotovanější tu energii ještě než ostatní komunistické státy a bylo to forma odškodnění za 21. srpen. To znamená, v 70. letech, kdy Západ a vlastně celý zbytek světa trpěl pod energetickou krizí kvůli OPEKu, kvůli vysokým cenám ropy, tak mnohem víc trpěly ostatní komunistické země a protože to bylo pár let po vpádu Komunistů na, na naše území jako sovětských komunistů, na naše komunistické území, tak vlastně formu očkodnění tam měla dvě formy. Jednak Remek byl první do vesmíru, a druhá, dostávali jsme mnohem dotovanější naftu nebo ropu obecně než ostatní státy. To znamená, i to tady potom dalo vznik nebo podpořilo tu naši dodnes trvající vysokou náročnost a závislost na té energii. Což je vlastně paradox, protože dokává to bylo na tom uhlí, tak jako OK, měli jsme uhlí, měli jsme nějaký vlastní zdroj. Být dneska závislý s tou ekonomikou na vysoké spotřebě energií a vyrábět z ní tak relativně malou hodnotu, je pro naši zemi ten nejhloupější čistě geograficky nápad, protože Kromě uhlí my nemáme žádné další energie. S tím sluncem to není zas tak jako super jako v jižních státech. Toho větru v té české kotlině taky moc není, protože jsme v podstatě v kráteru. Na okraji toho kráteru jako by se nějaké větrníky dali dát. Tam zase nechtějí ochranáři nebo turisti, že to, že, že, to hyzdí ten pohled. A ten hlavní problém je, že už nejsme v prvohorách nebo v druhohorách nebo kdy, že už nemáme přístup k moři. Kdyby dneska mělo Česko přístup k moři, tak máme mnohem levnější energie, protože Bychom je mohli dovést odkud tam, kde, se, kde jsou levnější, my jsme vždycky závislí na někom jiném. Je pravda, že teď už naštěstí máme virtuální přístup k moři. Už to není tak, jak za komunismu se plánovalo, že, budeme, že postavíme tunel pod Alpama pro vlak a budou Čechoslováci jezdit do Jugoslávie k moři a že si tam dokonce budeme mít nějaké jako výsostné území a tak dále. Absolutně bizarní plán. Takže teď naštěstí už asi dva roky máme vlastně kousek českého území na tom terminálu vlastněném Čezem v Holandsku. V nizozemí, tím pádem máme plynový přístup k moři. A teď od příštího roku, možná ještě ke konci letošního roku, budeme mít přístup k moři i ropný, a to skrze českou investici do rozšíření kapacity tam. tálu, to znamená toho ropovodu pod alpami. Který bude taky částečně náš. A to je skutečně jako velký pokrok nebo úspěch populární i mezi námi ekonomie, nadávat na stát a státní organizace. Pokud někde je nedostatečně opilovaná státní instituce, tak je to skutečně podnik Mero, státem vlastněný, který právě spravuje ropovody. A to, co se mu povedlo skutečně biznisově proti velkým kapitalistickým hráčům západu, Férově vyjednat vůbec uh, přístup, na, aby dovolili naši participaci na tom tálu, protože proč by to dělali, jako budou s tím mít jenom trable, zase tak moc z toho uh, pro ně ne, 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 nevypadalo, že, že by káplo. Uh, takže ten uh, biznisově vyjednávací komunikační úspěch mera v tom, že budeme mít dostatečnou kapacitu do Německa, odkud potom už to není problém přetáhnout přes Šumavu k nám. To, abychom pořád jenom nehanili státní instituce, to si myslím, že je jeden z mála opivovaných úspěchů. Tak já ti děkuji, že jsi dorazil a příště zas. Díky, <laughs> zase se někdy na v lepších časech.